tak byste zase čekal na gól, ligový tady, tak jak se zrodil, byla to třeba situace taková překvapivá pro soupeře, ta rozehrávka toho, té standardní situace? Tak my jsme to mali vlastně nacvičené, tu rozohrávku, Bráňo to tam skvěle nacentroval, vlastně tuším, že z toho bola už tyčka. A ta situace se dohrávala a viděl jsem, že se odrazil z té druhé strany balón, tak jsem to vlastně prestrelil. Dá se říct, že to byl rozhodující moment z toho utkání? Tak my jsme po tom gole přestali hrát, Bohemka nás trošku zatlačila, ale tak potom druhý gol jsme střelili až vlastně, keď Bohemka hrála vabank, tak asi dá se povedat, že ten druhý gol byl taky, že to byl taká tečka, no, že jsme jich dorazili. Máte druhé vítězství v sezóně, už se Duklé třeba dýchá lépe po tom začátku, kdy jste hodně inkasovali, nebodovali? Určitě, vlastně ani ta hra ještě nie je taká, jako bychom chceli, ale spovedali jsme si, že ty body jsou důležité na začátku, aby jsme neprespali vlastně ten úvod sezóny a teraz se nám bude hrát určitě lehčí. Díky.